Velkolepý raně gotický děkanský chrám svatého Petra a Pavla se začal budovat na konci 13. století. Zvenku působí kostel impozantně, ale ještě větší překvapení vás čeká v jeho útrobách. Za svými zdmi totiž skrývá pozůstatky ještě cennějšího architektonického skvostu, románského kostela svatého Michala z 11. století. Ten tady stál ještě před samotným založením královského města Čáslav a je proto jednou z nejstarších staveb ve městě. Pro mnoho návštěvníků chrámu je však hmota kostela svatého Michala téměř nerozeznatelná díky četným přestavbám chrámu svatého Petra a Pavla a také výstavbě jeho 99 metrů vysoké věže. Ta nabízí dechberoucí pohled z ptačí perspektivy na široké okolí od Kutné hory po Goldžův Jeníkov a na druhou stranu od Železných hor až po řeku Sázavu. Pod síťovou klenbou se na stěnách chrámu dochovaly zbytky fresek z 15. až 16. století. Už od počátku bylo v kostele 8 oltářů, což svědčí mimo jiné o tom, že zdejší řemeslné cechy rozhodně netrpěly žádnou nouzí.